Dámy a pánové, já vás vítám u prvního dílu z hry Fortnite Chapter 1. Podíváme se na to, hraju Fortnite po kurevsky dlouhý době, takže vůbec nevím, mělo by se to vrátit k té původní sezóně. Podíváme se na to, nevím, jak tohle video bude dlouhý, já se budu snažit dostat do nějakého fightu, nějak to zkusit prostě zahrát a tak dále a tak dále. Každopádně nebudu to zdržovat, pokud se vám bude video líbit, budete moct dát like, share a koment. Jdeme na to. Tak jo, každopádně mám tady Silver 2, já se přiznám, že jsem to hrál, měl jsem, já nevím, 2-3 meče, něco jsem tam jako zkusil a dostal jsem se teda do Silveru 2, což je takovej, myslím si, že podprůměrný rank celýhle tý hře. Je to prostě Silver, jako co na něm vlastně chcete víc dát. Každopádně dneska se na to podívám. Já se na to docela těším, protože Fortnite je taková zase rychlejší forma gameplaye a gunplaye než Rainbow, tak budu rád, když to budete sledovat. Bude to show. Show must go on, že? Go on. Tak jo, jsme v menu. Hraju tady nějaký známý songy, klasika. Já jdu trošičku dál a mod stavění je tady, což v rankeru mi bude dělat problém, protože přece jenom jsem starší ročník a to stavění není úplně 100% dokonalý pro mě. A my se budeme snažit ty lidi zabít co nejlepším možným způsobem, to znamená killama. A kam budeme padat? Kudy letíme? Klasická battle royale hra. Jdeme na to, kam padnem? Mně se vyplatilo tenkrát padat tady na ten ostrov, jako tam padlo docela dost lidí. A mohli bychom zkusit nějak vyfajtit. Jdeme na to, 3, 2, 1, let's go! Tak, zkusíme dopadnout. A jsme tady, jdeme na to! Tak. Musíme se hnat se nejrychlejš nějakou čestu, tady jich by mělo být docela dost. Já doufám, že to stíháme, že nás tady nikdo nezabije. Máme brokovnici, což není úplně top stav ideál na dálku a já se zaměřuji spíš na takovej nějaký ten jako midrange. Každopádně vezmeme si tady nějaký věci. Tady máme ještě čestu, druhá česta, tady jich je právě docela dost. A druhá brokovnice. To je milý. Tak. Vezmeme si shield, který nám dá nějakých pade, že jo? Dobrý, a jdem. Tady někde 100% bude borec. Mám z toho strach, nemám z toho strach. Jo, tady je to. Ježiši Kriste, OK. Tak pojď sem, kam jdeš? Co budem dělat? To nevím. Máme pár hápek, to jsem nechtěl. Tak, výhlujem se. Doufám, že ho tady ještě někde najdem. Je tady někde, že jo? Jo, slyším. Já ho tady někde slyším. On bude 100% nade mnou. Tak, pojď. Co je, borec nemá? Aha. Dobrý. Proč bys to, kámo, dělal? Jen tak jako... Někdo tady je a... Jebat. Jdeme dál. Někdo tady je. Koukneme se trošičku z nadhledu, podhledu. Tak, co tady? Tady někde určitě běží borec, že jo? Já nevím, jestli nás to vyhoupne zpátky nahoru. Zkusíme, vyhoupne nás to zpátky nahoru, super. Ale já prostě potřebuju frajera... O kruci. Tak jo, mizíme pryč. OK, tenhle týpek vypadá, že je docela drsnej. A s tím si asi nechci úplně začít doši. Takže letíme do pryč. Sralbotka jede bomby. Pojďme. Tak, borec nás se bude hantit možná, uvidíme. Jenže já někde potřebuji sehnat shieldy. Jakmile seženu shieldy, tak budu v cajku. Teoreticky. Tak, zbývá 41 hráčů. A my jsme v zóně. Super, jdeme do zóny, teda dál. Vezmeme si tady nějaký dříví. Jo, prostě já nejsem úplně vyhantěnej Fortniteista. Prostě musím se to trošku zase učit. A ono to přijde, tím jak je to právě rychlejší. Tady nejspíš... Co se tady děje?
OK, campfire. Ale nic mi to nedává. Healy mi to dává, který mi jsou teda teď k prdu, protože mám full. Já potřebuji fakt ten shield někde sehnat. Buď ho seženeme od frajera, až ho smahnem, a nebo... Tady někde bude. Každopádně my jdeme dál. Neohrožený bojovník, který potřebuje trošku jako nábojů i. Přece jenom ty náboje tady lítají jako prase. Takže by to chtělo. Líbí se mi na té hře to jumpování, to je fakt jako prdel, jako svině, že tady máte takový ladný jumping. Tak, máme tady ty. Plus tady by mohlo být něco zajímavého, že jo? Ty vole, healy, místo tý diskokoule, asi jo. A salutku nevím. A ještě by to chtělo teda víc nábojů, no. Protože, OK, tady někdo asi fightil. Tady je česta taky. Tohle je docela zra... A máme tady shieldy, dobrý, nice. Máme tady snipu, tak to se nám hodí. To se nám hodí. A tady vezmeme ještě, můžem dva, super. Peckoš. Tak. Tady nikdo není. To je smůla, protože já chci fightit. Tak. Dojdem si tamhle pro ty česty. Teďkon potřebuju hlavně náboje. Nemám, řekl bych, úplně blbý gany. Tamhle frajer, vidím. Ale. Pojď sem, kam jdeš? Tak hlavně, aby mě nesmahnul ten druhý jako týpek. To by se mi fakt jako nechtělo absolvovat. A kruci. Pojď sem, pojď, vylez, kámo, vylez. Kom odletěl? OK. Make sense? Tady je taky ten. Co je tohle? Porto Fortress. No, tak pojď sem, kámo. Teď já budu mít nadhled a ty nebudeš mít nic. Aha, tak to jsem to teda vzal hodně na... Pytel. Kde seš? Tohle je něco jako P90, ne? To je v cajku. S tím bychom mohli. A můžeme... Že mě bude chtít tady někde smahnout. Tak, počkej. Mám plán. Kaž se mi, kámo. Máme ho! A teď spadnu úplně o mno! Tak jo, jsem Silver 3. Mám odehraných, já nevím... 3-4 rankedy maximálně, zkoušel jsem si jako nějaký nastavení a tak podobně, ale tím, že dost často jak hraju Rainbow, tak bych mohl dokázat predikovat nějaký situace, mohli bychom to zahrát nějak zábavně a tak podobně. Uvidíme, jak to dopadne. Tak, jsme v menu. Za minutu nám jede bus do školy. Smahnout místní sekuritáky, že jo? Tak, kdy se tady napojujou. Tak, posledních 7 sekund jdeme na to. To AKčko není špatný, to jsem si zkoušel právě předešlou hru a... dává docela dobrý damage. Uvidíme, kam spadneme. Mně se vyplatilo častokrát padat na Loot Lake. Ale ten je za mě moc daleko, tak zkusíme padnout někam... Shifty Shot, nebo... Tetle Tower. Víte co, spadneme někam úplně random. Budeme to tak nějak jako zkoušet, jak říkám, já mám na Fortnite třeba 30 hodin, takže nejsem jako úplný profík a uvidíme, jak to dopadne. Musíme letět semka, tak jdem na barák. Tady máme jenom granát, nebo něco takového, že jo. To není úplně dobrý. Tady hnedka vidím první čestu, pro kterou bych si docela rád jako došel, jestli tam skočíme. Home! Tak. Máme heal, ten rovnou berem. Teda heal, shield. Ten rovnou vezmem. Máme nějakou další gunu. Bereme zatím všechno, pak uvidíme, co si jako rozstřídíme a tak. Co tohle? Tohle úplně nechcu. Jestli to je teda ta věc, kterou myslím, že to dělá ta věc.
Tak pojď. Tak pojď. Dobrý, máme prvního. Co vezmem? Pistolku nevím. Ty small shieldy teďkon. Tak jeden. Tak, to máme prvního. Potřebujeme sehnat někde nějaký heal nebo tak podobně. Bude tu něco? A je tady. Schovaná čista. Bereme zelený. A jdeme. Máme level up, máme level 4. Let's go. Já nevím, jestli oni se ty levely resetujou každou sezónu. To mi když tak napište do komentářů a všeobecně mi napište do komentářů, co si o této hře myslíte. Co to dělá vlastně? A nebo vezmu to AKčko. Ať máme AKčko a jdem. Akorát teda potřebujeme někde sehnat další healy. Jelikož těch není opravdu jako moc, jo. Potřebujeme se tady někde vyléčit. Tady někde slyšel bednu. Tak, tady to je vylutovaný. Kde? Ona je dole. Teda nahoře. Tak. Máme healy, což je super. Vezmeme rychle. Čekat, radši si zavřem. Kdyby náhodou, je to taková ta klasická sekunda. Která je vždycky pokus omyl. Tak a někde tady... To bylo po mně? Nejsem si úplně jako jistý. Jestli jo nebo ne. Je tady borec. Wow, OK. Tak jo, tohle byla druhá hra. Protože nejspíš do prostřihu dám i tu jednu hru předtím, kterou jsem zmrvil, tím, že jsem spadl z velký vejšky. A dáme si do třetice asi ještě třetí hru. Tak jo, máme tady třetí lobinu. Čekáme ještě 30 sekund a poletíme zpátky. Do země zaslíbené. Co je tohle? Sniperka. Kolik to dává? Za 233. Teda 243. To je dost, to máte na jeden one tap, takže tady dokážete frajera smahnout na jeden tap, že jo. Ale. Tak, kam poletíme? Jdeme tady do Risky Fields. Risky Reels. Abychom si aspoň odemkli kompletně celou mapu, že jo. Přece jenom sezóna chvilku potrvá. A my poletíme, řekl bych, až tamhle dozadu. Letí někdo se mnou, někdo tady letí do forestu. My bychom si mohli vzít na paškal tady ten barák, co? Nebo respektive tyhle ty dva baráky. Tak, slyším tady rovnou čestu. To by mohla být někde tady, OK. Cool, zelený plátno. Někdo tady asi přistál s náma, nějaký ET, ty vole. Tak počkej, nahoře taky bude nějaká čestá, nebo to bude v tom vedlejším baráku. Ono to? Nad náma, jasně, že jo. Tak. Peckin. A vezmeme místo té brokovnice, vezmeme tohle, protože tohle je dobrý, alespoň na tu dálku. Což budeme potřebovat, protože jak říkám, chci se držet spíš na ten midrange, než vyloženě na long úplnej, nebo na ten short range, no. Co vzít místo tohohle. Tak. A jdem. Tak, jdeme si to tady objevit. Tady ještě někde čestá, ale ta je nad, jo, ta je nad náma. Tak si ji vezmem. Máme tady aspoň nějaký náboje a máme tady healy, ty jsou důležitý. Tak počkej. Healy vezmem. Dá nám to aspoň těch 50 a jdeme odsaď. Vyvíjíme tady tohle tu oblast a jdeme dál. Jo, tak to máme, super. On nám ještě zbývá... Tyhle ty potom, ale tam se asi dneska nedostanem. Tak. Jsme v nějakým autokempu nebo v nějakým tom. Autokinu. A jde vidět, že tady někdo byl. Co je tady? Náboje. Tak se mi to líbí. Někde tady bude fra... Co to je tady? Týpek v křáčí, halo? Jebel ti? Kamo? Tak to byl boťák doslova. Co je tohle? Co se stane? Oh shit! Kruci. Kamo, zdraj. Pryč. Potřebujeme aspoň ty healy.
tam aspoň ty hýly nějak se přeskupit a borec tady běží. Já ho zkusím nějak smahnout. No uvidíme. Třeba se mu to stane osudným. Co to stane osudným nám nebo jemu? Co? Bude tady týpek? Ne, nevypadá to, co? Tady je borec, je tam. Je tam. Je tam schovaný. Tak si pro něj dojdem. Věděl borec, jo? Pojď. Ty vole. Kruci. Ne, ne. OK, já se v této týře budu snažit být co nejlepší. Každopádně díky za zhlídnutí. Pokud se vám tohle video líbilo, budu rád za lajky, komenty a odběry, nějaký rady třeba. A vidíme se u dalšího videa. Čau.